Simone, co to je? Počkej, počkej. Stunning Ore? Mě ten Creeper zaujal skoro. Já jsem z toho získal Golden Diamond! Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko z lovců démonů, tady spořit se Simonem. Zdravím. Jo, a dneska lidi, to bude dneska pořádně aktivní, akční, všechno možný, budeme prohrávat pořádně obrovskou dimenzi. Já jsem až tak velku, že se tam strašně ztratíme, už to nikdy nejdeme. Jako takhle, jak můžete vidět, máme na sobě fakt minimum věcí, my jsme si pár řekli, že hej, všechno ze sebe sundáme, nevíme, co v té dimenzi nás může potkat, můžeme tam chcípnout, můžeme tam přijít vo všechny věci, může nás to i portnout úplně totálně někam do hajzlu, takže prostě jsme si řekli, vezmeme si minimum věcí, aby nás to nějak jako extra nic nestálo, když tam umřeme a jo, máme to tady trošičku zase zvelebený, Simon zase si hrál. Tak trošičku. Takže jsme pozrali dole, potom do dungeonu. Abo do dungeonu, jo, to jsme zapomněli zmínit, že možná dneska se ještě koukneme do dungeonu, protože Simon má trošičku v baráku, jak si tady díru, a dole má trošičku jako i dungeon, takže... Nevíme, či to je dungeon, je to prostě, je to něco pro mě neidentifikovatelné, bylo tam strašně veľa monštier a nevím, co to přesně bylo, je to tu za terasa, ne? Tak... Může... No, vidíte vy sami, že tam máte ten most stone, jo, takže prostě tam na 100% něco najdem. Máte se rozhodně na co těšit, podíváme se tam určitě asi potom po té dimenzi, pokud teda jako ta dimenze bude stát za prd, což já doufám, že ne teda, ale vidíme. Já se skoro povím, že ak na to vystane čas vůbec po té dimenzi. No, já nevím, uvidíme, jak to dopadne. Máme se rozhodně na co těšit, lidi, jako... Já věřím, že ta dimenze bude dobrá. Já jsem se ale na ten mod zrovna teďko koukal a pej tam může být dokonce i nějaká temná dimenze, jo, takže to bude jako fakt pecka. No, lidi, ale samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, že by to bylo třeba 1000 lajků, bylo by to vážně super. Už se nezapomeňte kouknout do popisku videa, máte tam Simonův Instagram, takže budu moc, tak už hodíte follow. Ještě tam hop. Jo, přesně tak. Výborno. Tak jo, dobře, Simon, ty tam máš teda, máš tam waypoint? Áno, áno, mám presne tam, jak sme boli v tom dungeon, tam mám waypoint, toto ma irituje, tak sorry, som potreboval ešte. OK, tak si tam portni a vlzeme do toho, ja teda hodím ešte teda time set 0. No inak, by the way, môžeme sa teraz kľudne vyspať, čo nám ušetrí akurát ten time set pár sekúnd času, takže... Ja, pardon. Aby iba ostatní nemali potom akože bytočné reči o tom, takže není to posledne černé šitovanie. Omlúvam sa. A tu máme tu dimenziu. Támhle dimenze, máme tady dokonce i černé prase, No to už něco znamená. Přesně tak, že to bude opravdu temná dimenze. Dobře, jdeš do toho první, ty nebo já? Chceš být ty ten první? Tak jdeš. Rozumím. Ty jsi zmizel? OK, a pojď sem. Kámo? Mám takový blbej dojem, že to bude asi temná dimenze opravdu. Mě to neportlo. Doháje! Mně už se to teraz nepáčí. Co tam máš? Počkej, můžu se na ten portnout? Kusy to můžeš. Nejde to. Ty jsi v jiný dimenzi, no. Já jsem... Simone, mám takový dojem, nebo takový nápad. Nechceš to začít natáčet? Já mám v prvom radě bugnuté celé točení, co by nebylo až tak zlo... Co? Ne, já mám bugnuté celé natáčení, že to neprojde. Jo, tak to. Je mi to problém. No nevadí, škoda. Ale já tam ani nechcem jít. A co tam je? Popiš to. Je tu místnost o velikosti 2x15 na šírku potom. A je tu veľa pistonových obvodů, které vlastně nejsou ani pistony, jsou to iba miznuce věci a něco. Teď jsou to strašně nechutné zvuky. To fakt? Já tam nechcem být. Já chcem být preč. Počkej, skúsim sa vrátiť naspäť, dobre? Ja sa môžem vrátiť ešte naspäť stále. Nice! Môžete ho portnúť zpátky? Malo by, ako normálne. Počkaj, ja sa ešte nevidím. Jo, si tady. Nechám si ako ešte portnúť zpátky, pretože ty sa znamenom objevil a najednou si zmizel, víš? Aha. Ale ja jenom nechci nic říkat, ale tady byla taková malá trhlinka z těch dveří. A ta trhlinka mi přijde, že se otvírá. Něco podobně jako ve Fortniteu. A mě to kýklo a nejde mi se napojit naspäť. Já jedinu furt mám a Simon left the game. Tak už by to mohlo fungovat. Lidi vidí to sami? Proč mi přijde, že ta trhlina se furt zvětšuje a zvětšuje?
No to fakt se zvětšuje, kámo. Proč mám z toho blbý pocit? Já z toho mám taky blbý pocit. A mě nejde napojit se zpět. No do háje. A už. Už jeba Herobrine chýba. A jde ti hejbat se? Hej. Dobrý. Ko, vidíš to? Aha. Na začátek to bylo úplně malinkatý a furt se to rozšiřuje, kámo. A já mám takovou otázku, jak to můžeme zastavit? Do háje. Vidíš, že se to furt zvětšuje? Já nechcem vědět, co z toho bude asi. Já se jako celkem bojím, abych se přiznal. Počkej. Dejte nám chviličku lidi, já se kouknu radši momentálně na Vikinu, protože já ji tady mám ještě momentálně otevřenou, takže dejte mi chvilku a kouknem se radši na to, protože toto nevypadá fakt dobře. Lidi, je to fakt hnusný, ale ono se to furt a furt zvětšuje, fakt mi to přijde jak něco z Fortniteu, jak byla ta trhlina na obloze. A když k tomu přijdete blíž, tak úplně zatím je všechno totálně černý, vidíte to? A Simon tam je úplně negativní. What the fuck, negativní Simon. Tak to ne, ne. To ne, na lidi. Našu stranu. Hele, ale my jsme teda na to koukali a je to asi evidentně možný, že jsme měli vytvořit tady nějaký rift, jak to remover? Rift remover. No, a jako nevím, jak to teda použít sice, ale zkuste to použít. Jako, vytvořili jsme to tím, že jsme udělali, kde jsme to tady měli. Rift remover, když mám Erko. Jo, jednu enderpearlu a jinak samý gold, to jsme když tak jako počkej, měli vidíš, pořád ještě. Vidíš to, co já činně? Česce, co se děje? Vidíš to, už to jsme našli, že? Jo? Oh. Nice, funguje to. A počkej, co se schválně teďko stane, jsem zvědavej. Asi to iba zmizně. Vyletěla z toho mucha, to vyzeralo. Tak dobrý. No okej, okay, jakože je trošku škoda tej dimenzie. To jo no, to je teda škoda, příště jdu já no. Dobré, jako, já tě s radostou. A pozri, no, a toto čo to prase na nás. Já nevím, počkej, jde mu zabít, hajze jeden. Může za to prase. Dobre, v každom prípade, keď nám toto aj nevyšlo, tak určite nájdeme inak ďalšie, tieto dimenzie sa tu spavnujú potom po celom svete. Ale máme tu ešte jednu nepreskúmanú vec. Jakou? To je dungeon pod našim domom. A ja sa trošičku válam. Ešte předtím, než pôjdeme do dungeonu, tak sme tady objevili takovouhle věcičku, vůbec totálně nevím, co to sakra je. Já jsem si právě říkal, že bychom tady mohli jenom tak prozkoumat. Tak se schválně koukneme, co a jak tady můžeme vidět, protože... Jo, tady si nic dobře. A name tagy máme, nice! To si asi můžeme dát na chestplate a potom budeš všechny věci okolo seba přitahovat. Oh, to bylo fajn. A další name tagy, nice! Zase magnetic, ok. A dobře, tak to bereme, to se bude hodit. Dobře lidi, ale teď už opravdu jdeme do toho dungeonu, protože já vás prostě nechci tady natahovat, jako, i když... Takže skoro ano. Takže ano, budu vás ještě natahovat, omlouvám se. Prostě neměl jsem sem chodit, protože Simon, tamhle vidíš ten baráček nahoře. Ano, vidím a bojím se, že z něho vidíš zase další zajímavou věc a dostaneme se tam, no možno na budouce. Ne, já věřím, že prostě příště ne. Dneska se do toho dungeonu na 100% podíváme, prostě věřte mi lidi. Jenže to, co se před náma generuje, to se mi nelíbí, to je moc velký. No já se skoro bojím toho, že my jsme tu úplně kompletně bez věcí. Tak to nevadí, máme meče. Pravda, já mám tak nějak stone-ový. Já mám nějaký ten, co to je, Master Sword, tak to je v pohodě. Tak to máš asi, to máš Master Sword tím pádem. To mám pocit, že bude asi lepší. Možná. Tak ahoj. Já mám pocit, že s Master Swordem potom nějak nedám. Pojď, to si boty, já jsem se zavlákol. Mluvám se. Já papám. Ne, pomaly. Jo. To, co mi připomíná ten dungeon, to jsme už raz boli. Jo. Jo, je to ono. To se mi jako moc nelíbí. Takže jdeme nahoru. Takže ty jdeš hore, hej. Já už tu fajtím. Jo. Já se od těla to nějak dostajem, pohodě. Majsa! Dostavíme se o kamaráda, pohodě. Tak jsme doma, konečně, díky bohu za to, a tak se jima nemůžeš ukazovat. Co jsi tady pro nás připravil? No, toto. Ajejeje, tak jo, tak to z toho vyhodíš.
Nevyhodil som stal? Z toho nič, ale... Co sa stalo? Počkaj. Ideme pekne postupne, hej. Dostal som okrem toho, že tu máme empty spawn egg. To sme dostali minulé roky. Áno, čiže to nič neznamená. Tak som dostal yellow rune, čo iba vyzerá asi dobré a nie je to asi také zaujímavé. Ukáž, schválne sa kouknú. To, čo ma zaujalo z týchto vecí viac, je toto. Niekoľ taký mi prídeš k ničemu. Co tu máš? Tu máš gold key, ten si ešte case, ten si ešte neotváral. A... Dobře, tak jo. Tak poď do neho. Kde má to? Sweet Blade. Druhá. A tak damage 10. To už ale máme. Ale... Wow, vypadá dobře. Počuj, toto už síce máme, ale dáva ti to hunger na 2 sekundy. Keď si mi ako hitneš. No, tak to není nic moc teda, abych se přiznal. No, má to niečo väčší damage, jak ten tvoj predtým. Takže jo, kukám, trošku sme... ten si nechám. Trošku sme upgradeovali aspoň. Takže pôjde. Ten Silent se dám do hajzlu. Tak jo, tady máme teda u Simona, dole je teda jeho dungeon, takže jdeme se do něj asi pustit. Tak. Já už tam asi půjdu. Fajn, hej, pozri se, jeba to mám kuzanické hitru. Ukáž. Jo. Dobrý no, tak máme to celkem docela dost, abych se přiznal, hej. Už tam nám to pomaličky rozšíruje. Jinak, keď nič nedržíš, tak jdeš rychlejší po tom rebríku. Ne, nedržím pár nic, ale když se koukneš nahoru, tak zase se zpomalíš, to je zase zajímavý. Jasno. Tak, jsme tady. Okay. No. Asi začnu pokládat počky. Diamondy. Diamond! A... Tak to je dobrý, už jako na začátek máme diamondy. Tak si už některé máme doma, tak já jich rovno aj zoberem. Nemáme něco s volakým větším šťastím. Simone, co to je? Počkej. Stunning ore. Mňa ten creeper zaujal skôr. Ja som z toho získal Golden Diamond! Duch! Okej. My máme zlatý diamant. A čo sa z toho dá vyrobiť? Ja vôbec neviem. Tak počkaj, ja tu mám... Aha, s tým to nevykopem. Ja kopat môžu, to je v pohode. Tým... Ja neviem, či s tým to... Toto je čo zas? Chris. Co to bylo? Neví ja. Nie, Festival Creeper, on po nás začal. Festival! On po nás začal. Yeah! Co je tohoto? Quartz orečko, okej, to jsem nevěděl, že ani máme tady dokonce. A to je toho ale dost. Jako to... Hlavně to je docela jako, hlavně tady stromy víc, co taky jsou. A počuji toto, to mi pověče... Pojď povědat, čo je toto preboha. Já se porknu na tebe. Já jsem hned za tebou sice. Pověz mi, čo je toto a čo je toto. WTF? Rediron klump. Schválně, co se z toho... Aha, to je ten na redstone. Udělej, strašně mi přišlo vtipně, jak si podal klump, lebo jaký by si podal krump, chápeš? Ale... Krump? No, ten taky klíděl. Ale to bude zase, to bude goldovej redstone, na 100%. Tak, ale tu ještě něco podle mě bude, lebo myslíš, že by se to tak vygenerovalo? Já vůbec nevím. Já keď jsem tu byl, tak po mně išlo strašně veľa monšier. Jako bol som to fakt iba nakúknuť. Aha, teď jsem zjistil, že z toho goldového diamondu můžeš mít normální diamant. A, super. Zajímavý, jakože normálně to dáš do krafťáku jeden ten diamant goldovej a máš z toho normální diamant. A, super. Chápeš to? Já mám čistu. Nice. Tak pojď sem, čekám na tebe, nebudeme jim otvárať. Ukáž. Nepočítá to sami. Ty jsi ale někdy úplně jinde, hej. Pojď se portnu, kudne. Myslím, že to je úplně v pohodě, když supportujeme takýmto způsobem. Jsi úplně někde jinde. Tak. OK, to jde. Tak ber. A nezlačím se. Ty krásno, tady toho je. No a tuto ta jaskyně celkom pokračuje. Tu mám úplně pocit, ty jaskyně jsou strašně dobré. To se mi to, normálně má to tu baví preskumovat. Jako i toho tady opravdu hodně, abych se přiznal, no. To jsme vlastně tvrdli. Další diamanty, kámo. Já nevím, jestli... Já mám pocit, že jsou tu všade ty diamanty. A tak to je dobře, jako aspoň budeme mít jako lepší potom věci, že jo? Jakýž vlastně diamanty my už nepotřebujeme, už máme daleko větší, lepší věci jak diamanty. Technicky za to máme, ano. Ale to znamená, že tím pádem, že tu není žádný ani, žádný dungeon asi. Jedině, že by toto byl celý komplex. Oh, quest, já mám velký quest complete. Co máš? Myslím, že jsi neukázal. Já jsem emeraldy zobral. Emeraldy? Hej. No, tak já emeraldy, oh, co to je? Krystal orečko. To jsou tie magické srandy, ktoré jo, ja potrebujem. Jo, toto, hey. Jasné. Ty mám doma už taký nejaký. Obsidianor, počujete, normálne je plno zaujímavosti.
toho hodím ten má ti, redstone. Máš tu questbook pri sebe, alebo nemáš? Mám, no. Tak tu máš ten emerald. A možno ty si to už splnil. Lebo ty, ja viem, že ty si kupoval od vesničana. Ja myslím si, že asi jo, hej. No to znamená, že asi jo. Ale tu nič asi nebude. No je to škoda, že tady jako jinak nic moc extra není, jo. Ale jako je zase super, že jsme našli spoustu nových oreček. To je pecka. Hej, je tu. Ať tento sa mi strašne hodí. A zombík. Niekde. Počujem. Možná, že by tady? Nad nami. Nad nami je niečo. No, práve. Ide tam support creeper k tebe. Jo. Hej. Tak my sme sa nexpojili teraz. Práve. Tak mám nad nami, nad nami sú zombíci. Jo. No, ja už taky seším. Tak, to beru, nice. Nevím, kde presne. Jako, abych se přiznal fakt teďka vůbec jako nevím kam máme jako by jít. A! A mám support creeper. Už to tam rozdíští, Simon. A už to. Support creeper, neutíkej! Oho. Chudák. No ale mi se strašně páči, jsem... jak je to tu ještě tak podoprené, ale víš, jak jsou tu tyto... Já nevím, jak se to přesně nazývá, stalagmity. No, jasně, stalagnit nebo stalaktit, něco takového. No, ale dostávám se už bylo vyšší a vyšší, ale vyzerá to zajímavé, celkovo. Jo, já mám ještě ten krystal or. Slyším vičku? Jo, tady je někde vička? Tu vpravo. No, podry. Mám a co tady dělá? Nevím, ale co to z něj popadalo? Ukáž? Jo, jenom bronze coiny. A ještě něco? Byla taky taká zajímavá sranda, modrá. Modrá? Mhm, něco to je jak glowstone, taky modrý. Hele, já tady nic takového nemám. Já jsem to brý, teda jsem to viděl na vlastní oči. O, nevím, vůbec nevím. No, mě teda došly ty torčky. Mm. A já teda v té mě vůbec nic jako že nevidím. Jsem na tom tak jisto. Takže si myslím, že se asi můžeme portnout asi nahoru. A uvidíme, co ještě najdeme dneska. Mohli bychom se ještě dneska jít někam kouknout, abychom se přiznal, protože jako přece jenom mě se furt chce dál objevovat. A nebo bychom možná mohli udělat nějaký questy, protože taky ty questy, ty jsou jako docela důležitý tady, takže... Tady bylo fajn, mohli bychom se posunout i v tom, akorát já musím, nevím, mám questbook. Ztratil, ale tu si tu je, okay. Tak, já už jsem tady právě, takže počkej, questbook, koukneme se, co tady teda máme, The Journey, to je to, co právě my máme dělat. Tak, totems. To jsme ještě neudělali. Aha. To dělat asi teďko tady nebudeme, to bude to docela nadlouho. To si pak nějaký totem tady samozřejmě uděláme. Diamonds, můžeme si vycraftit diamondový pickaxe. To bychom teoreticky mohli, protože těch diamondů máme dost. Já jsem tuto zrovna při Českách, tak já to rovno i vyrobím. Počkej, já těch diamondů mám dost, nebo já mám, jak chceš? To je tak výrob, já mám dva iba, aj tak. Dobře, tak já udělám diamondový pickaxe, diamondový sword udělám. Co všechno dál potřebujeme? Quest pozrieť. Complete. A, nice, tak mi to iba potom hoď. Jo. A s tým pádom vybudeme mať, máme z toho aj goldy, takže môžeme potom skúsiť aj zase niečo kúpiť v tom shope. No, přesně tak. Ha, ten Diamonds 2 mám taky a za to dostaneme jeden stone. Vyborné, ti hodím gold. Protože dostaneme sakra stone. Neviem, možno sa ti hodí. No. Dobře. Tak a dám se teda OK. My momentálně teda máme, jej, quest na Arcane Workbench. Simone, ten máme. Arcane Workbench, no tuto. Jo. Takže ho asi znič, ne? Já jsem si sebral hůlku, sorry. Tak, OK. Tenhle ten claim. Jo, super. Ještě mi ho hoď potom. Jo. Tady ho máš. A co máš mít? Potřebuješ to? Jsou tu nějaký hook launcher. Podívej se na to, podívej se na to. Nevidím. Vedla hook? Toho, vedla Hooks? Toho. Tak, tak. A jo. No. Tak to bychom si potom mohli určitě vykrátit. Hoď mi ten spellbook. Co jsi z toho dostal? Spellbook. Takovou červenou knížku. Tenhle, jo, sorry. Už jsi z toho... A snowball, já jsem získal loot chestu zase, jo, další. Napodobně. Vidíme zase. Jo. Kamo. Hej. Všetko ti sice popadalo. Tohle je pecka. Koľko to má damage?
7, ale jmenuje se to Kirby Ultra Sword. Když to má dobrý názor, tak to přidávám už na... Počkej. A co sakra tohleto? To teda se stala vážná věc. Duct tape, aha. Teraz... to můžu já zasadit. Počkej. Ne, že by to nebylo zajímavé, ale... Pumpkin si to nechce. Dostali jsme věc, která je master. A já ho možná ještě nemůžem vytvořit. Jaj. Já ho možná... Ne. Počkej, schválně, já jsem tím pádem ještě teraz přidal na tu... Ne, ještě nepřidal. Celý démon si máme vytvořit. Tak to bude zajímavý. To asi dneska jaký dneska dělat nebudeme, protože tolik diamondů zase jako nemám, no. Já to si zkusím poprhazovat, nice. Já koukám, co to tady sakra je, potom tady máme nějaký new ways of storage, to jsme teda taky ještě neudělali. Máme něco nové. Co máš? Nevím, zjistím. Jakože něco mám. Jasné. Ale nechci se tomu. Možná, že já to... taky dobré, jednu věc. Musí to neubírat. Nic si to nerobí, prečo? Pozri, můžeš to zkusit ty, či to u tebe pojde, možno, lebo já už takovou jednu hůlku mám. Teď já takový čarovnej úplně nejde. No, můžeš to zkusit. Magic Vent. Myslíte, že mi proč tebe išlo na mě? To je heal. Tak možná preto to neišlo, já jsem byl plný. Teda asi. Pokal. Ne, počkej. Jednoduše. Jasné, já... takže ono to fungovalo. Počkej, ale tím pádem, počkej, ještě. Přidává ti to. Musíš na to měřit. No, teraz. Nic to nedělá. Ukáž, hoď mi to schválně. Nebo ten heal si dáš na sebe schválně. No. No. Jo. To je vantka na heal, ty krásná tatecká. A hlavně jsme se tím pádem tuto naučili heal. Nevím, či to tebe ukazuje, zkus se schválně pozrieť na to. Spellbook? Ne, ukazuje, alebo ne? Mám ho tam, no. No, tak tým pádom jsme se naučili heal. Máme další dva healy, super. A já mám ještě tiež tu jednu účestu, čiže hop. Jo. Máš tady bodky, koukám. A jako vidím, že to popadalo dost. OK. Světílko, super. A no, máme Infinity Lug, jinak. Taky to jakože, no, neviděli jsme. Proč ne? Koukám, že to je nějaký něco rustic, item word almanac. Můžu získat nějaký almanac? Chcem získat almanac. Nevím. Claim, back. Počkej, takže já mám questík alma... Kámo, mám nějaký almanac, what the fuck? Kámo, co to je? Netuším. Decoration, to... Tak to bude asi pro tebe. Co to tam máme, ukáž, že mě to začalo zaujímat. Pro nějaká produkce, no, elixíry, jo. Dej prosím tě normálně questbook a tam, jak máš pod tím back, co máš? No, už teraz nič, ale naučil jsem se knižku, co ti robí ice spiky. A normálně tuto zo zemi išli také ladové tieto spiky. Zkus to ještě. No už to nejde druhýkrát, to bylo takéto sranda. Já, to se musíme naučit, ale tím pádem máme to naučené, takže to můžeme vyrábat. Oh, nice. Tak jo, jinak hele, koukni se teda do questbooku a tam si dej pod tím backpackem, máš takovou knížešku, která se jmenuje Rustic. Hej. Jasné, a ty jsi mi to aj házal? Ne, normálně to dám dej normálně claim. Je tak, detect, jasné, rozumím, nic víc. Detect a claim bude v pohodě, protože to nic nepotřebuješ. Aha, alchemické věci, no jasné, tak to má zaujímá. Právě, jsem si říkal, že by tě mělo zajímat. A taky ukám, že nějaký ta Advanced Alchemy. No, to bude ještě zajímavý, ty krása tohleto. Myslím, že toto je na dlouho a ani jeden tomu nerozumíme. Na hodně dlouho, na 100%. Čiže tomu to stále nebudeme teraz nějak věnovat, si myslím skôr. Jo, a taky ukám, že nějaká ještě knížička So What's Special About It. Jo, Guide to Unique Crops, to tam na 100% bude něco k jídlu a takhle. Ale já myslím, že příště bychom se asi měli už teda konečně fakt věnovat těm airshipům, protože... Už pomaličky, ještě budeme ale muset předtím jít do Nedru. Já jsem pozeral, že tam třeba aj tak ještě magma blok. A těto srandy, tak to budeme od tě muset získat. Ale skválně, kolik máš goldu, má zaujíma? Hele, docela dost, tak, co jsem tak koukal, zkusit, já bych si myslel kůně zkusit ještě volaký ten, volaký tu čínský hubu. Chceš? Žeby. Já mám jako gold ingot nebo normálních goldů? No coinou.
Coinů, takhle, já mám 7 tady, ale ty máš taky u sebe nějaký. Jasně, já ti všetky hážem. Tu máš... Ah, sorry, já si nějak neším. Jeden jsem ti už určitě těž hodil. Jo, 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 jo. V tom případě máme 8. Kolik to stojí? Jeden stojí 3. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Good. Ale můžeme klidně pozrieť něco jiné, ale nevím, co tu je také ještě pro nás. Protože to stojí 8, toto stojí 4, come on, mega loot case, to asi netreba, protože my jsme už otvorili dvě tě rare a mám pocit, že to nebylo také zajímavé, jakož dostali jsme meče, o tom žádná, ale ta chance cube je také nejzajímavější z těchto všetkých. No jako asi jo, protože tady to koukám, to stojí všechno 4, to je pěkně 16, ještě když se pozrieš not enough food napravo dole, ještě je zajímavé, ale myslím si, že jedla teraz po tých dungeonu máme se tiež celkom dosť. To máme. Tak hodíme tu chain cube, bam, claim. Ok, detect, submit. A jdeme radši dělej zase. Claim. A chain cube je tady. Jo, a pojď za mnou, jdeme znova tam, kde jsme byli předtím. Já iba fakt doufám, že nedostaneme volaku fakt jakože hnusnou věc. Otvírej. No já jdem až sem radši. Já vím. Ještě 3, 2, 1. No. OK, zkusíme novej svordík aspoň. Prečo nie? Počkej, ja môžem... Pozri sa, čo ja mám. Ty môžeš strieľať. Áno. Ale je celkom odolný. Celá dosť, no. OK. Ešte tady máme 3, co lítaj. A tak je zase dobrý, že ty... Chtěl jsem říct, že Batmani, ale to nejsou Batmani, že jo? Moji netopejři lítají docela blízko, jo? Je, sorry, seš ty zase. Rád jsi s těma pomeril. Oni jsou daleko hrozně, boha. Nikdy jsem si nemyslel, že z velký bolko toto budem brať. Ale já mám celý, já mám málo zemni. Jedla. Málo jedla, málo všetkého. Já jsem dostal mezi pěre krídla. Oh. Ale nemůžem, lotit si mi, už jsem to zkoušel. Ha, ještě tady máme toho kousek, už to ještě, půjde. Ještě tu tak právě 4. No pocen, ty. Tak. Ty hajzo. Hele, já tam radši les nebudu, ještě spadnu do té láby. Hele, já jdu otevřít tu chance cube, uvidíme no, co a jak se dostanem. Nie. TNTčko. Tak toto bylo to nejsmutnější, co jsem kdy viděl. Ne. Toto bylo fajn, než to. Ale teďka to. To je na prd, ach jo. Tak nevadí no, tak hod jsme neměli teď momentálně nějaký to štěstíčko no. A ještě mě zajímá, a teď koukám, že máme teda empty spawn egg, to mě celkem jako zajímá, k čemu to je sakra. Já si myslím, že do toho... tlačítkem nic se neděje. A zkus keď navolat nějakého moba, pravým tlačítkem. Můžu na tebe? No, já nebudu spawnovat. To já chci zkusit, jestli to funguje. Ale nedělá to nic. Tak čemu to je? Empty? Počekaj, se schválně zkusíme to pozrieť. Vůbec nevíme, k čemu to je. Hele, když takhle to napište do komentářů, protože tohle to je fakt taková jako věcička, v který jako fakt nevíme. Se jako nevyznáme. A OK, já myslím, že pro dnešní videjko to asi bude stačit, protože dneska jsme to fakt udělali jako hodně. Podívali jsme se do jiných dimenze, teda spíš takhle Simon se podíval do jiný dimenze, já jsem se do jiný dimenze nepodíval. Podívali jsme se do dungeonu, viděli jsme spoustu nových oreček a zároveň jsme teda zase tady udělali pár questíků, takže příště se můžete těšit, konečně budeme dělat ty airshipy a budeme mít tady nějaký pořádný vzducholodě. A asi půjdeme i do Nedru, protože tam teda evidentně potřebujeme i nějaký jiný věci zase do toho. No, OK. Takže asi tak, my se uvidíme příště u dalšího videjka a mějte se. Tak čau.